Gard. Stop! Vidíte si mě, bravo, bravo, vidíte to, bráka. Pazí si mě, nemám nejvíc. Bravo, bravo. Páda. Spokojená, spokojená. Alexandra, ruka. Vycháte dobře. Bravo. Hájde, je kontrat, kontrat. Alexandra, kontrat. Bravo, ruka. Bravo. Bravo, Michale, kontra, popuštaj. A noga. Super. Super, takže poleram bolivom. Nebo odlično technicky rabati. Stop! Pozdrav! Ne, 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 ne! Da,